Jak nefouká vítr, tak to letí krásně. Vypni motor. Počkej, natočím ho. Motor vypnutý. Hezky lítá i bez motoru. No. Hezky, viď, Matějsku? Úplně bez motoru. Můžu tam něco říct do té kamery? Můžeš, ale myslím, že to... Stopně si tadyhle podlazu poctit. Tak, pojď. Ještě zatočím. Jdeme. To byl můj nový trik. Počkej. Škoda, že mi nepůjčíš ty ovladač. Škoda, že Jsi ty zbrkla na to. nemůžu takhle odepnout. Můžu? Jo. Odepla. Tak já to přibližím k nám. A tu máme nás a vyklubí něco. Ještě dáme trošku výšky. Pustý.